Já vás všechny vítám. Já mám teda přednášku na teorii chaosu. Jo, dobrý. Nejprve si povíme něco o historii chaosu, kde se nám vlastně takový chaos vzal. A abychom si mohli přesně potom definovat, co to teda chaotické chování je, je nutné pochopit deterministické zákony. Počátky historie chaosu se stahují již k newtonovským teoriím a uběhlo už přes 300 let od publikování díla, které nemá v historii obdoby, a to matematických principů Isaaca Newtona, a stále se prodává okolo 70 výtisků ročně. Takhle původně vypadala ten spis. A hlavní poselství tohoto díla je, že v přírodě panují zákonitosti a my se je můžeme pokusit najít. Newton sformuloval své rovnice Newton sformuloval své rovnice nejen jako, že do nich dal poměry veličin, ale dal do nich i míry změn těchto veličin. A díky Newtonova zákonu gravitace a pohybovému zákonu jsme byli schopni předpovědět pohyby planet a pohyby různých měsíců. Byli jsme schopni předpovídat zatmění slunce a všechny blízké vesmírné objekty. A revoluce, která vyvrcholila Newtonem, vedla k vizi světa jako hodinového stroje, který měl symbolizovat mechanickou přesnost. Tento stroj měl za stejných podmínek udělat stejné věci. Tady z začátku ta prezentace byla čistě ilustrativní. Když těleso padá volně pod konstantní gravitací, není to jeho poloha, která by zůstala neměnná. Není to ani jeho rychlost, která by zůstala konstantní, ale je to jeho zrychlení, neboli míra změny míry polohy, která se nemění. Rovnice, které dávají do poměru míry změn, se nazývají diferenciální rovnice, a tyto míry změn jsou dány rozdílem hodnot ve dvou blízkých okamžicích. Ještě jsem chtěla říct, že pokud v nějakém daném okamžiku známe všechny polohy a rychlosti všech částeček ve sluneční soustavě, pak je jeho další vývoj předem určený. Jsme schopni jeho vypočítat. Přední matematik Pierre Simon Laplace ve svém filosofickém pojednávání o pravděpodobnostech píše: kdyby existoval intelekt, který by v nějakém daném okamžiku znal všechny síly, které hýbou světem, vzájemné polohy všech bytostí, ze kterých se svět skládá, a byl by tak nesmírný, že by tato data zanalyzoval, mohl by pohyby největších těles vesmíru i nejlepšího atomu soustředit do jediného vzorce. Pro takový intelekt by nebylo nic nejisté a budoucnost stejně jako minulost by měl před očima. Zde se zrodil klasický newtonovský a laplacovský determinismus. Já už bych teda přešla k nějakému příkladu chaotického chování a ukážeme si to na měsíci Saturnu, který se jmenuje Hyperion. On je takový, má takovou zvláštnost, že to je prostě vesmírná brambora. Jeho pohyby po jeho oběžné dráze, jeho oběžná dráha je pravidelná, ale jeho chování na té oběžné dráze je zvláštní. On dělá kotrmelce, takové jako velice jako složité, ale nijak se přitom stále se řídí zákony gravitace a dynamiky. Budeme předpokládat, že kosmická sonda zaznamená pohyby Hyperionu. Na základě těchto záznamů vědci budou pomocí těch diferenciálních rovnic vypočítat jeho budoucí vývoj. Tady hodnoty si sepíšeme a budeme předpokládat, že nevidou. Poté kosmická sonda zaznamená tady tyhle pohyby a on je opravdu nevidou. Je to špatné počítání? Ne. Je to, že by selhaly newtonovské zákony? Taky ne. Můžou to být nějaké vnější vlivy, jako sluneční vítr, magnetické pole nebo sluneční vítr? Ne. Je to základní vlastnost
matematický hroznic dynamice, a to ten schopnost generovat pohyb natolik složitý a tak citlivý na měření, že se zdá až náhodný. Teď už bych teda přešla k chaosu. Ve slovníku najdeme dvě definice chaosu. První je zmatek nebo nepořádek a druhý je stav s vysokou neuspořádaností. My máme ještě třetí definici, a to matematickou, a ta říká, že chaos je stochastické chování v deterministickém systému. S deterministickým systémem jsme se už setkali. Stochastický znamená náhodný. Deterministické chování je ovládáno exaktními pravidly a neporušitelnými pravidly. Stochastické chování je ovládáno náhodou. Takže chaos je nepravidelné chování podle přesných pravidel, stejně jako Hyperion. Ještě bych chtěla zmínit, že chaos je úplně stejně všední jako periodické cykly, akorát, že s periodickými cykly jsme se setkávali už několik staletí, kdežto na chaos jsme přišli teprve nedávno. V populárním tisku se chaos přerodil něco jako teorie chaosu. Můžete se s tímto setkat i pod pojmy nelineární dynamika, nelineární fyzika, nebo i v podstatě jako různé nelineární systémy. Ještě bych chtěla říct, zaobývat tím slovem teorie, které může mít dva významy. První může být nějaké tvrzení o chování světa, a tam záleží, jak nakolik je přesný a nakolik odpovídá, jak to opravdu funguje v přírodě. Druhé je koherentní soubor matematických postupů, a v tomto slova smyslu není o správnosti žádný spor. To je právě teorie chaosu, je právě ten druhý případ, kdy vlastně chaos nemůže být odtrhnut od zbytku dynamiky. Tak. Jo, ještě jedna zajímavost. Objevila se také společnice teorie chaosu, která se jmenuje teorie komplexity. Teorie chaosu nám říká, že jednoduché systémy se můžou chovat až jako složitě, kdežto teorie komplexity nám říká, že složité systémy se můžou chovat emergentně jednoduše. Já už jsem zmínila, když jsme se bavili ještě o tom determinismu a o tom, jak se třeba chovají různé třeba měsíce nebo planety po své oběžné dráze, tomu se říká dynamický systém, nebo ještě z toho může říkat dynamická soustava, a ta je dána stavovým prostorem a dynamickými podmínkami. Ty dynamické podmínky jsou většinou vyjádřeny diferenciálními rovnicemi a stavový prostor je množinou všech množných stavů, do kterých se ten dynamický systém může dostat. Existuje několik typů stavového prostoru. To je konečný, nekonečný a spočítatelný. Konečný stavový prostor má konečný počet stavů. To může být například balíček hracích karet. Spočítatelný stavový prostor má nekonečný počet stavů, ale každému stavu můžeme přiřadit jedno přirozené číslo. A nekonečný stavový prostor má nekonečný počet stavů, ale jeho stavové proměny jsou reálná čísla. Dynamické soustavy se rozdělí do několika typů, například lineární, nelineární, deterministické a stochastické. U těch lineární systém se charakterizovat tak, že v něm se uplatit princip superpozice. Může být určen i lineární diferenciální rovnicí, avšak ten princip superpozice nám říká, že já bych to možná ukázala na jednoduchém příkladu, kdy můžeme mít například takhle pružinu a
řekněme, že budeme mít jedny počáteční podmínky, které nám dají výsledek 10, a jedny počáteční podmínky, které nám dají výsledek 5. Pokud bychom tady tyhle dva výsledky sečetli a měli bychom počáteční podmínky, které by nám dali výsledek 15, pak toto bude výsledek toho součtu těch podmínek toho lineárního systému. U toho nelineárního to není možné, protože stačilo by, abychom tady měli někde druhou mocninu a už by to neplatilo. Tudíž nelineární dynamický systém je charakterizován tak, že v něm nelze uplatnit princip superpozice a nelze přesně předpovědět jeho vývoj do budoucnosti. Deterministický, tak to už je jasné, tam vlastně jde předpovědět jeho vývoj do budoucnosti, nebo ho můžeme minimálně popsat. A u toho stochastického systému nelze předpovědět jeho budoucí vývoj a musíme se spolehnout, je náhodný, a musíme se spolehnout na jeho statistické funkce. Teď už bychom přešli k tomu, co je teda chaotické chování. Abychom mohli říct, že systém vykazuje chaotické chování, musí splňovat 3 podmínky. Musí být citlivý na počáteční podmínky, další podmínku je topologická transitivita a jeho periodické orbity musí být husté. To, že musí být citlivý na počáteční podmínky, jde výborně vidět na jevu, který se označuje jako motýlí efekt. Ta topologická transitivita lze hezky vyjádřit tak, že budeme mít nějakou otevřenou množinu. Otevřenou množinu si můžete představit něco jako otevřený interval, nebo si můžete prostě představit třeba čtverec, který je vyplněný, ale bez těch hran. A v tom dynamickém systému budeme mít tu otevřenou množinu a budeme mít nějaký bod. A existuje přes, nezáleží, kolik iterací uděláme, ale ta otevřená množina se přes ten určitý počet iterací dostane k tomu bodu, který je v tom dynamickém systému. A jeho periodické orbity musí být husté. To znamená to, že když máme ten systém a ono to potom půjde krásně vědět, my se budeme potom ukazovat, jak se vlastně značí chování toho chaotického systému, ale když bychom to chtěli zaznačit a v tom diagramu vlastně je to část fázového systému, která vlastně, o které platí, že pokud se systém dostane do nějakého stavu, tak už se nikdy nedostane přes tu orbitu. Vždycky se bude pohybovat v té orbitě. A že je ta orbita hustá, znamená to, že těch stavů, ve kterých se ten chaotické chování jakoby, ve kterém je, takže jsou jich tam nekonečně mnoho a jsou limitně se k sobě blíží. Je jich tam strašně moc. A právě ta topologická transitivita a ty husté periodické orbity implikují tu citlivost na ty počáteční podmínky. Že vlastně stačí, abychom v podstatě ty, jestli to určitě velice známe, citlivost na ty počáteční podmínky je ten motýlí efekt, o kterém se ještě budeme několikrát bavit. A tam vlastně se říká, že mávnutí motýlích křídel může naprosto změnit počasí, tak to je právě to. Stačí, abychom udělali jednu malou změnu a celé se nám to úplně změní. Na tu topologickou transitivitu, já jsem úplně asi nepochopila, jak to funguje, ale znamená to, že ať už se ten systém chová jakkoliv, tak vždycky dojde do nějakého toho stavu, nebo do kteréhokoliv vždycky může dojít? Jo. A všechno to musí být v té orbitě. Jo.
Termín motýlí efekt se teda stahuje na citlivost k těm počátečním podmínkám. A můžeme tady tyhle podmínky rozšířit na jakýkoliv metrický prostor. Jako první ho definoval Edward Lorenz, který vlastně zkoumal pomocí tří diferenciálních rovnic, zkoumal předpověď počasí a vynucené proudění v atmosféře. A on vlastně, když měl sestavené ty tři diferenciální rovnice a pořád tam zadával různé hodnoty, tak jednou zaokrouhlil hodnotu na 0,506, místo toho, aby zadal 0,506,127. Prostě takové malinké jako zaokrouhlení naprosto změnilo úplně jako výsledky a tady toho jste původně ten Lorenzův graf, toto už je potom Lorenzův atraktor, tohle už je potom ten, o tom se budeme ještě bavit, co přesně atraktor je a jak to potom vlastně souvisí. A na základu těch výpočtů zjistil, že, nebo usoudil, že pouhé mávnutí motýlích křídel může změnit počasí. Tak, teď už bych přešla k atraktorům. Vývoj dynamického systému můžeme zaznamenat v diagramu, nebo ve fázovém prostoru. V takovém diagramu každá osa reprezentuje jednu dimenzi stavu. V průběhu vývoje systému se ve fázovém prostoru pozorovat buď křivku, pokud je čas spojitý, anebo body, pokud je čas diskrétní. Mnohokrát jde ve fázových diagramech vidět, že ty trajektorie toho chování obepínají nějakou obecnou limitu. Atraktor dynamického systému je množina stavů, do kterých ten systém směřuje. Jinými slovy se jedná o množinu hodnot, ve kterých může ten stavový vektor nabývat a po dostatečně dlouhém časovém úseku od počátečního impulzu, od počátku. Atraktorem je tedy jakákoliv hodnota, do které ten dynamický systém směřuje, která bude stabilní, ve které se prostě stabilizuje. Atraktorem může být buď pevný bod, to jde výborně vidět například na kuličce v prohlubni, ona se ustálí v tom jednom nejnižším stabilním bodě, nebo atraktory můžou být periodické nebo kvaziperiodické. To je v podstatě ten dynamický systém osciluje mezi dvěma hodnotami a to může být například obíhání vesmírné družice. Potom může být atraktor systému chaotický, to znamená, že nelze jakoby vývoj toho systému dopředu předpovědět a vykazuje opět velkou citlivost na počáteční podmínky. Pro nás budou nejdůležitější podivné atraktory. Protože přímo chaotický pohyb vede k podivnému atraktoru. Vykazují velkou složitost a velkolepé detaily a můžeme je vidět ve spojitých dynamických systémech, jako je například ten Lorenzův atraktor, anebo v jiných diskrétních systémech, jako je Hennerovo zobrazení. O tom všem se budeme bavit. Tady to jsou ty tři diferenciální rovnice. Lorenzův atraktor je trojrozměrná struktura, která právě popisuje to vynucené proudění v atmosféře a je a představil ho první Edward Lorenz roku 1963. Tato struktura je spojitá a nikde se neprotíná. Rosslovův atraktor je také popsán třemi diferenciálními rovnicemi a je to uměle vytvořený systém, který generuje chaos na základě jednoduchých transformací. Rosslovův atraktor je tvořen ze základu právě Lorenzova atraktoru. Hennerův atraktor jako jediný je zadán kvadratickou rovnicí
a lineární rovnici. A na začátku generování jsou vykreslovány body, které ze začátku nám připadá, že spolu nějak nesouvisí, ale pak to vytvoří tady ten hezký vektor. A potom poslední, co tady mám, je King's Dream. A to je v podstatě tady ten atraktor byl vymyšlen jenom jako prostě, že je pěkný, jako má estetickou funkci jenom. Tak, proto, abychom... já jsem si teďka uvědomila, že jsem zapomněla říct, že podivné atraktory jsou to samé jako fraktály. Pokud už máte nějakou představu o tom, co to je fraktál, což pravděpodobně máte, tak se o tom hnedka budeme bavit, protože proto, abychom si mohli říct, co je to fraktál, tak si první musíme definovat, co je to dimenze. Dimenze je počet vektorů báze vektorového prostoru, neboli počet souřadnic, které potřebujeme k definování bodu v prostoru. Můžeme to také říct jako počet rozměru nějakého objektu, například čtverec má dvě dimenze, krychle má tři, protože máme šířku, šířku, délku a hloubku. Je-li hodnota dimenze celočíselná, pak řekneme, že toto číslo je topologickou dimenzí daného objektu. A topologická dimenze popisuje geometricky hladké objekty. Opakem topologické dimenze je fraktální dimenze. Tu rozdělíme na Hausdorffovou, Mřížkovou, informačně korelační a je jich teda hodně. Nás budou zajímat hlavně teda ty první dvě. Fraktální dimenze, to si potom ještě ukážeme na příkladu, nám říká, jak moc je útvar členitý. Takovou mylnou představou o fraktálech je, že jsou to pouze jenom sobě podobné struktury. Což samozřejmě je pravda, protože sobě podobné struktury nám krásně ukazují nebo zjednodušují, co fraktálem opravdu je, ale sám Mandelbrot, který je vlastně zakladatelem fraktální geometrie, když definoval, co to jsou fraktály a fraktální dimenze, tak měl mnohem širší představu o tom, co by ten fraktál měl zobrazovat nebo ukazovat. Já bych to teda chtěla ukázat. První si to ukážeme na třech sobě podobných strukturách, které nejsou fraktál. A potom si to ukážeme i na Sertinského trojúhelníku. Já ho teda zaznačím jenom takhle. Na dalším slajdu mám ukázané, co to je. To je Sertinského trojúhelník. Ještě teda dokončím myšlenku s tím Mandelbrotem. On měl představu takovou, že fraktální dimenze nám teda ukazuje členitost, jak moc členitý ten útvar může být. Což vlastně fraktální dimenze je prostě vymyšlený matematický konstrukt, ale ukazuje se, že by to mohlo být jako velice použitelné popisování okolního světa a přírody. Ukážeme si teda ten příklad. Já budu rozdělovat tady tam si útvary na zmenšené sobě podobné útvary. A vždycky budu brát polovinu strany. Takže přímku si rozdělím na dvě menší přímky. Jo, tohle je polovina, ta větší. Čtverec, když ho rozdělím tady na půl, tak ale dostanu už čtyři malé zmenšené čtverce. Ukrychle udělám to stejné, vezmu polovinu strany, ale zde už dostanu osm malých krychliček.
A u serpenského trojúhelníku vidím, že když ho rozdělím tady na půl a tady na půl, tak dostanu 3 sobě podobné trojúhelníky. Takže tady vidím, že jsem si je rozdělila na půl a mám, mám vlastně 2 zmenšené přímky. Tady jsem si to zmenšila na půl, ale už dostávám 4. Takže vlastně 1 je 1/4 toho velkého čtverce. Tu jsem si to taky rozdělila na půl, ale už dostávám 8 zmenšených krychliček. Takže 1 je 1/8. Tu jsem si to taky rozdělila na půl, ale dostávám 3. Takže 1 je 1/3 zmenšená. A teď budu porovnávat, tady vlastně vidíme, jako na první, tady vidím, že to je 1/2 na druhou. A tady krásně vidím, že ten exponent mi dává dimenzi toho daného prostoru. Na nic nezapomenu. Jaká ale bude dimenze toho sirpinského trojúhelníku? Jestli jste byli na přednášce o Hausdorffově dimenzi, tak už určitě znáte vlastně ten vzoreček s logaritmem. Takže si dáme do poměru, že jsme to zmenšili na půl. A teď chci vědět exponent, co na 1/2 mi dá 1/3. To je to samé, jako kdybych si řekla, co 2 na co mi dá 3. Tady můžu použiju ty logaritmy. Takže logaritmus o základu 2 za 3 je zhruba 1,585. A toto je dimenze toho sirpinského trojúhelníku. Problém je, že rozdělujeme sobě podobné struktury. Jenže ani Hausdorffova dimenze nám... já jsem teda našla definici, jakože Hausdorffova dimenze nám můžeme určit jen o sobě podobných struktur, což není pravda. Protože se nám to začne rozbíjet už například na příkladu... Takže toto není úplně přesné a my budeme potřebovat si zavést tu další dimenzi, což je mřížková. Ne, pardon. Takže si v podstatě dáme kruh do mřížky a budeme ho porovnávat, vždycky zabarvíme čtvereček, který bude neprázdný. Potom si budeme brát, uděláme čtverečky o menším měřitku a budeme to dávat do poměru a budeme se snažit, aby nám to dalo mocninu 2, protože víme, že kruh je dvojdimenziální. Toto bude trvat docela dlouho a musíme si tu mřížku opravdu hodně zmenšit a musí být opravdu hodně, ty čtverečky musí být opravdu malý průměr a trvá to docela dlouho teda. Tady v podstatě opravdu znova dostáváme do poměru ty hodnoty, které nám vyjdou. Já už bych se teda ale vrátila zpátky k té fraktální dimenzi.
A co vlastně nám ta fraktální dimenze říká, že určuje, jak člen ty struktury jsou. A často fraktály jsou, tedy už bychom se dostali k fraktálům, zakladatel fraktální geometrie je Benoit Mandelbrot, který poprvé vykreslil Mandelbrotovu množinu. Často definice fraktálu bývá, že jejich dimenze je neceločíselná, což není úplně pravda, protože existují i fraktály s celočíselnou dimenzí. Můžeme jej také popsat podle jeho geometrických vlastností, jakože je například soběpodobný a nezávislý na měřítku. To, že je nezávislý na měřítku, se jmenuje invariace vůči měřítku. A hlavně je to nekonečně členitý útvar. Čímž vlastně, když pořád budeme zoomovat vlastně na nějakou část toho fraktálu, tak budeme pořád dostávat ten stejný obrazec. Bohužel ještě neexistuje žádná přesná matematická definice, protože opravdu je to velice těžké, musí se tam vzít do poměru ta fraktální dimenze. Fraktály můžeme rozdělit do několika typů. Jsou například L-systémy, což jsou Lindenmayerovy systémy, také často nazývané jako fraktální křivky. Byly poprvé použity roku 1968 botanikem Arstidem Lindenmayerem k simulaci vývoje mnohoběžných organismů. A my známe L-systémy jako programovací jazyk, ve kterém místo kurzoru máme želvičku, které můžeme dát základní příkazy jako jdi dopředu, jdi doprava, jdi doleva, jdi dozadu. A ona vlastně vykresluje takovou jako linii. Podle toho si potom budeme programovat ten fraktál. Pomocí těchto fraktálů lze generovat útvary podobné rostlinám a jim přírodním útvarům. A je to hlavně využíváno teda v biologii, geologii a jiných přírodních vědách. Další fraktály jsou IFS, nebo Iterated Function System. Systém iterovaných funkcí je matematická metoda na generování fraktálu a tady ty fraktály jsou vždycky sobě podobné a většinou se modelují jako 2D objekty. A je to sice nejpoužívanější metoda a jo. Pardon. Jo, tam vlastně jde vidět, že máme krásně pravidelné ty. Takový stromeček si potom pokusíme naprogramovat. U toho systému těch iterovaných funkcí vlastně je nejpoužívanější metodou chaotic game. Tady vlastně vidíme ten serpinský trojúhelník. To je takový hezký typ. Potom máme nebo polynomické fraktály, což jsou hlavně Juliovy množiny a Mandelbrotova množina. Tyto fraktály jsou vždycky zadané nějakou polynomickou funkcí, nějakou rovnicí. A konstrukce těchto fraktálů je založena na mapování přitaživosti pro různé oblasti nelineárního systému. Oni jsou vždycky zadané tou rovnicí a vykreslování těchto fraktálů je často velice náročné, protože vždycky musíme dosadit nějakou hodnotu do té rovnice a ten výpočet nejde nějak urychlit, záleží na naší výpočetní síle a v podstatě vždycky musíme dosadit nějakou hodnotu a dál a stále iterovat. A je to velice náročné. Tam, jak jsem zmínila, tak už tam patří Juliovy množiny. Já bych se o nich chtěla bavit později, teď bych chtěla ukázat ten příklad na té Mandelbrotově množině. První, kdo ji popsal, byl Pierre Fatou už roku 1905, ale právě kvůli té výpočetní síle a kvůli tomu, že to bylo tak náročné na výpočet, ji poprvé vykreslil až ten Mandelbrot. A vlastně Mandelbrotova množina je katalogem Juliových množin a jsou vlastně zadány stejnou rovnicí. Já se potom... No.
Chce to všichni jako kresy s takovýma barvama, jenom aby to vypadalo hezky, nebo? Jo, já si myslím, že asi tam jako... nebude nějaký ten, ne? To jak rychle ti to jakoby vyjde za nějakou hranici, to bude to právě. No to je to tím krydlopa vzdálenosti od toho, co jako už nepatřil tím nežně. Jo, jako aby vlastně jako vykreslili ten... vlastně množiny, které čísla, které do toho patří, jsou ty černé. A to, co je barevné, tam už nepatří. Se jako slyšíš, jo. Ty barvy jsou asi daný podle toho, přes kolik bodů se cítíš. Nebo na přes kolik bodů se dostaneš za tu hranici. Ne. To je nějak, že když se ti to dostane za absolutní hodnotu 2, tak už vidíš, že ti to půjde do nekonečna, ten bod. A je to přes kolik bodů to jde, než se dostane za tu hranici těch 2. Jo, ještě jak budu mluvit o logistické funkci a bifurkačním diagramu, tak se určitě tady tohle dotkneme. Potom ještě posledním druhém fraktálu jsou náhodné fraktály. A tam vlastně, protože fraktály často právě neodpovídají přírodě, oni jsou až jako pravidelné a tím pádem chceme vygenerovat nějaké fraktály, které potřebujeme obohatit o nějaký prvek náhody, který může být například Gaussův generátor nebo generátor bílého šumu. A to vlastně nám dá takové krásné fraktály, které jsou potom i jako podobné těm přírodním útvarům. Jo. Jo, super. Tak teď už přejdeme k té logistické funkci. Je, já se omlouvám. Já jsem ještě k tomu prvnímu typu těch L systémů, těch Lindermajových systémů, jsem ještě chtěla ukázat jednu hezkou věc. Ono to je ve skutečnosti strašně, jakoby, strašně jako jedna z nejpoužívanějších metod. Jak jsem říkala, je tam teda ta želva, která je jako nahrazena želva místo obzoru. Máme tam ty základní operace. Tak. Ty L systémy vždycky obsahují nějakou abecedu. Zvolíme si například A a B. Ještě vlastně podstata toho programovacího jazyku je, že používáme hlavně stringy, nějaké písmena, které pořád budeme nějakým způsobem přepisovat, budeme tomu používat rekurzy a díky potom tady těm z těch písmen vlastně nám vzniknou, no to si ukážeme všechno, to bude hezké. Vždycky potřebujeme nějaký iniciátor, potřebujeme nějaký počáteční impuls. Budeme mít například A. Potom máme vždycky nějaké pravidla. Takže řekneme, že A, když se nám vyskytne A, tak napiš A, B, A. A když se nám vyskytne B, tak napiš B, B, B. Iniciátor je teda jakoby ten nultý krok, takže si napíšeme A. A teď vidíme, že máme A, tak napíšeme A, B, A. A jdeme znova. Vidím, že mám A, tak si napíšu A, A, B je B, B, B. A mám zase A, takže A, B, A. A zkusíme ještě jeden. Tady vidím A, takže A, B, A, B, mám B, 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 A. Tady mám. Já nevím, jestli se tady vejdu. A jo, vešla jsem se. Mám takhle zadané ty stringy a teď si řeknu. Pro A nakresli čáru. Nebo jako prostě linii, že jo?
A pro B, pokračuj a nekresli nic. Takže máme A, tak se nakreslí mi, A, B, A, pokračuju, zase A, jo, nic, tady mám nic, nic, A, nic, A, tady mám A, nic, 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 A, nic, A, teď tady mám velkou bezeru, mám zase A, A, počkat, a mám zase mezeru, a nic, a. Tady toto by vám mělo připomínat Cantorovou množinu. A tady vidíme, že to je strašně krásné vlastně, že si jenom vygenerujeme nějaké stringy, dáme prostě dvě základní pravidla a můžeme prostě generovat instrukce, vykreslení a je to strašně husté a hodně se to používá. Tak přijdeme k té logistické funkci. Logistická funkce je další příklad chaotického chování. A vždycky zadaná rovnicí. Používá se to napříč mnoha vědami a záleží zrovna v jakém kontextu o ní mluvíme. My si to ukážeme na modelaci růstu populace. Budeme modelovat růst populace králíku. Takže si řekněme, že tento rok mám x králíku. Tento rok. Teď si řekneme, teď potřebujeme, každý rok samozřejmě se narodí další a další, takže si zavedeme R, co nám bude znázorňovat tempo růstu té populace králíků. Jenže stačilo by, abychom za to R dosadili dvojku a už by nám ta populace králíků rostla exponenciálně, což nechceme, to je moc. A víme i vlastně z praxe, že prostě neroste to tak rychle, samozřejmě jako jsou výjimky. Takže potřebujeme nějakým způsobem jakoby omezit, aby nedošlo k tomu, že se nám bude exponenciálně zvyšovat populace králíku. A to zamezíme tím, že vlastně tady tohle můžou být v praxi nějaké jako úmrtí, nějaké, že každý rok se narodí jakoby méně králíku. A xn bude značit lokální maximum. A toto mi stačí pro modelování růstu v dalším roce. Já teďka nevím, jestli máš označený ty dvě proměny stejně jako xn, anebo jestli je to to samé. Jo. To je, ono, tady tohle budeme zadávat jako vlastně jakoby jako procenta. Jo. Takže jakoby v desetinném čísle. Já bych to chtěla ukázat, já mám na to hodně hezké ty. Jo, ještě co je teda, kdybychom chtěli to znázornit, tak je to vlastně konkávní parabola. Tady vlastně vidíme, čím víc se mi narodí jeden rok králíku, tím méně se mi narodí příští rok. Bych to chtěla ukázat příkladem. Yes. Tak, zkusíme si teda zadat. Já to teda mám tady tak dobře, že se musím dívat takhle. Zkusíme si zadat, že tempo růstu bude 2,6. A moje populace králíků v prvním roce bude 0,4. Takže si dám krát 0,4. Jo, 40%.
40% z toho maxima, které můžu mít. Maximum je 100% a mně se jeden rok narodilo 40% z toho maxima. Chápeš to, nebo... Jo? Maximum je jako, že každý králík ze sebe vyprodukoval dalšího králíka, ne? Nebo je, jak dostanu to maximum, nebo co to je? To je něco, co se my určíme, nebo nějak? Je to jako maximální počet populace králíku, nebo? Maximální počet, který se mi může jako narodit. Takže každý rok se mi narodí... Prosím? Ne, a tím, že to je v procentech, tak je to jako neurčitý, prostě jenom maximální stup. Jo. Nekonkrétní, takhle jsem už tam. Jo, pardon. Jako... Je, no, je. No, já nevím, tak to chápu, no. Takže to znamená, jako bych řekl, že každý králík vyprodukuje 4 králíky. Nebo jako, že se nebavíme o počtu králíku, ale bavíme se jenom jako o procentech králíku. Populace, ne? Jenom populace všichni. Populace, jo. Vyšlo mi teda 0,4 a já tady tenhle ten výsledek znova dosadím do té původní rovnice. Takže, 6 krát výsledek 1 ne. Jo. Zkusím. A teď, když to budeme pořád iterovat, tak po několika iteracích zjistíme, že se nám to ustaví na pořád na stejnou hodnotu, 1,615. A já mám na tady tohle takový hezký graf. Kde vlastně na na té, tady tohle je to R, ten populační růst, a tohle je vlastně ta počáteční hodnota, jo. Děkuji. To, co jsem vlastně měla tento rok, jo. Předtím jsme tam měli zadané na té kalkulaci 2,6, tady jsme měli zadané 0,4, tedy z tady jiné hodnoty, a jakkoliv si s tím budu hrát, tak vidím, že první rok mi to jakoby se hodně sníží, ale potom se to po několika rocích se to znova ustálí do stabilní hodnoty. A tady vidíme, to jsem nechtěla vyspojovat, ok. Tady vidíme, že vždycky, jo. Nějakým způsobem ty první roky je to nestabilní a pak se to vždycky, jo, tady to hodně se sníží, pak se to hodně zvýší. A vždycky je to ve stabilní hodnotě. Mě by teďka zajímalo, udělám si nový graf, a mě by zajímalo, jak vlastně bude se mi ta populace měnit, když na xové souřadnici budu mít to R-ko, to tempo růstu, a na tu y-novou souřadnici si budu dávat tu ustálenou hodnotu. Já se omlouvám, tady musím takhle klikat. A teď vidím, že mi to konstantně roste. A jakmile R bude trojka, tak se mi to rozdělí mezi dvě, bude to oscilovat mezi dvěma cykly. On se vlastně neustálí do jedné hodnoty a jakmile je R vyšší, tak zase se to začne oscilovat mezi dalšími, mezi čtyřmi. A tady už vidíme, tady toto, to už je vyloženě chaos. Potom okolo jedné hodnoty, tady vidíme, že tu mi to bude oscilovat mezi dvěma cykly. Jo? Tady, když se to znova rozdělilo, tak mi vlastně ti králíci budou oscilovat mezi čtyřletými cykly. Jo? Ne, čtyřletými, pardon. Bude procházet čtyřletými cykly. Tady ten diagram, co vidím na té pravé straně, je známo jako flip bifurkace,
neboli zdvojnásobování periody. A... už bych... Teda ještě k té bifurkaci ten bifurkační diagram nám ukazuje jev, při kterém, když změním výchozí parametr, tak se nám úplně změní ten vnitřní stav toho systému. Tam to právě šlo krásně vidět na tom, jak se to rozdvojilo a pak se to znovu začalo rozdvojovat. Actually, i v tom chaosu vlastně nastane jedno okno, kde vlastně bude, kde to vlastně nastane znova periodicky. Já jsem si uvědomila, že tady mám další ukázku. Teď bych chtěla ukázat jednu hodně hezkou věc. A to. Že vlastně ten bifurkační diagram je součástí té Mandelbrotovy množiny. Tam vlastně, kde ono se tomu říká hlavní jako banka, kde vlastně na tom bifurkačním diagramu vidíme jednu tu normální, je to jakoby lineární. Tady tam z té části té Mandelbrotovy množiny to vždycky bude v jedné, padat do jedné hodnoty. To bych chtěla ukázat. Vlastně Mandelbrotová množina je vyjádřena rovnicí Zn plus C. Jo, pardon. U té Mandelbrotovy množiny, pokud bychom chtěli zjistit, jestli číslo patří do té Mandelbrotovy množiny, budeme vlastně dosazovat stále stejné hodnoty a začneme s tím, že z se rovná 0. Takže dosadíme například jedničku, která víme, že ne... Jo, bylo tam kreslitá. A co se říká, co se tam děje. Jo, OK. Začneme teda s tím, že máme 0 na druhou, plus 1, tak už mi to dává 3, tady vidím. To je v pořádku, ale ty jsi tady minulý, včera nebyl, ne? I teď mám, no, jasně. Jo, já jsem tady dosadla, tady má. Tady vlastně budu dosazovat hodnoty, kde vím, že to je 5. A když dosadím to číslo a bude mi pořád jakoby stoupat, půjde to do nekonečna, to půjde, jo, tady potom vlastně další bude, že jo, 5 na druhou, 1 je 26. Budou se mi pořád zvyšovat ty hodnoty a půjde to takhle do nekonečna, tak není součástí Mandelbrotovy množiny. Pokud si dosadím minus jedničku, takže začnu 0 na druhou 1, minus 1, takže je minus 1. Minus 1 na druhou 0 a tady znova zasadím 0. Takže to je zase minus 1. A takhle, když to budu pořád iterovat, tak v podstatě tady, když jakoby má být 0, tak v podstatě ta minus 1 by měla spadat tady. A tady krásně vidíme podle toho výpočtu, že tady by to mělo
tady by to mělo se jako ustavit na jednu hodnotu. Tady už to osciluje mezi dvěma hodnotami. Tady potom, v tady téhle části, to osciluje mezi čtyřma. A jo, já ukážu ten z prezentace. Jo, jednička byla tady, vidím, že tam nepatří, protože to jde takhle do nekonečna. Tady se mi to ustaví v tu jednu hodnotu a jedničku vidím, že tady mi to pořád oscilovalo mezi minus jedničkou a nulou. Tady vlastně tady tomuhle se říká needle, jako jehla, ty Mandelbrotovy množiny. Tady v podstatě je ten stav, kdy v té logistické funkci to jde do toho chaosu. A tady tenhle ten malinký medailonek je to okno právě těch periodických cyklů a pak to jde znova do toho chaosu. Tak. Využití teorie chaosu v praxi, tak právě nejvíce se využívá v samoorganizaci a taky si, vlastně jak jsme si ukazovali na té modelaci růstu populace, to je vlastně krásný příklad. Potom i mně se hrozně líbila ta kolonie bakterií, která vlastně nám taky dává krásný fraktální tvar. Samoorganizaci lze definovat jako jev, kdy samostatné jednotky se chovají jako celek. Můžeme tam zadat třeba jako kolektivní chování ptáků nebo kolektivní chování ryb. A vlastně samoorganizace souvisí i s kvantovou části teorie chaosu, která souvisí s kvantovou mechanikou a může tam patřit třeba i balení proteinů a ostatních biomakromolekul pomocí... Říkám to špatně, nebo? Jo, dobře. Potom ve fyzice krásný příklad je dvojité kyvadlo. Pokud jste viděli video od Veritasia, tak on vlastně i na tom kyvadlu ukazuje ten fázový prostor. Tady vlastně krásný obrázek, že když máme to jedno kyvadlo, tak je to krásně prostě vidíme prostě, jak se chová, ale stačí jenom, abychom na to jedno kyvadlo dali druhé a už nám prostě vznikne totální chaos a jde tam i krásně vidět ta citlivost na ty počáteční podmínky, že stačí, abychom to jenom o kousíček výš nebo o kousíček níž spustili a vznikne nám úplně něco jiného. Potom kapající kohoutek, to mě mrzí, že nemám video, ale vlastně tam jde vidět, kdybychom si udělali záběr a snímali po kolika kapkách a v jakých intervalech vlastně kapají ty kapičky vody, tak vidíme, že to je prostě chaos, že tam jakoby v jednu chvíli jich spadne prostě čtyři, pak spadnou dvě. Takže to je hezky jako vidět, přestože když vlastně pustíme jako vodu, tak vlastně teče pod stejným tlakem stejně dlouho a potom vznikne něco jako chaos. A potom turbulence, což je zlatý graf fyziky, to je vlastně nepravidelný pohyb v nepravidelných periodách v kapalinách a ve vzduchu. Ano? Jenom k tím kivadlům. Vím, že vlastně teďka, jak bylo poslední KSPHčko, tak tam bylo vlastně nějaká ta série s Marimem a lidi tam dělali jakože nějaký jako videa v Manimu a vím, že to třeba bylo na tyhle ty jako systémy více kivadel nebo na fraktálové kivadla. Takže když tak, kdybyste někdo jako měli zájem, tak na KSP stránkách se to dá někde najít tam. Super, děkuju. Potom v informatice existuje něco, jako je fraktálová komprese dat. Je to založené na znalosti IFS fraktálu a princip spočívá v tom, že rozdělujeme obraz na dva typy bloků, to jsou ty doménové bloky a řadové bloky. Oni se vlastně překrývají, já moc jako teda nevím, jak to funguje, ale vím, že to existuje. A to je teda ode mě všechno. Nevím, jestli máte nějaké otázky, ale to je teda vše. No. Jo, promiň. Jo, vlastně není to vše. Budeme programovat. Jsem to úplně zapomněla.
Tak jo. Budeme, nakreslíme, naprogramujeme si tady krásný rekurzivní stromeček a budeme na to používat tu želvičku, neboli ty L systémy. Tak, budeme teda používat standardní knihovnu Turtle, takže tento import. Jo, víte co, já totiž, mně se to jako dělá docela blbě, jo, když takhle, tak to je lepší. Vytvořím si teda mainu. Turtle je teda standardní Python knihovna. Vytvořím si mainu, protože kdybych to nevytvořila, tak v podstatě by to seběhlo, nic bychom to neviděli. Dám si rychlost, po kterou to chceme vidět. A vlastně můžeme si... Jo. A co teda budeme dělat? Chceme si teda vytvořit stromeček. Takže si vytvoříme funkci. A co chceme vzít pro ten stromeček? Chceme vzít jeho velikost. Potom budeme v podstatě potřebujeme jakoby skoro jako hloubku nebo jako levely, ve kterých v podstatě se nám to bude jakoby větvit. A potom potřebujeme i úhel, pod kterým vlastně se nám budou vytvářet ty větve. Potřebujeme si vytvořit podmínku, ve které v podstatě potřebujeme říct tomu té funkci, kdy má přestat, protože budeme používat rekurzy, kdy má přestat. V podstatě, když dojdeme do potom, co zadáme, kolik chceme, aby to mělo jakoby level, aby to mělo hloubky, kolik těch větvení chceme, tak v podstatě, když dojdeme na konec, tak tam chceme, aby se to zastavilo. Takže if levels return. Teď vlastně potřebujeme si uvědomit, vlastně když chodí ta želvička, tak potřebujeme, aby nám vlastně vytvořila kmen toho stromu. Takže řekneme forward. A chceme, aby šla o tolik, kolik je vlastně velikost toho stromečku. Máme teda vytvořený ten kmen a potřebujeme jít doprava, aby vytvořila pravou větev. Takže dáme right angle. Akurát jo. Teď vlastně si znova zaváme tu funkci a chceme, aby vytvořila větev, která bude jenom 80% velikosti té původní, protože chceme, aby se nám to pořád zmenšovalo. Takže dodáme 0,8. Level zdáme minus 1, protože jsme se posunuli o jeden level nahoru. A vlastně úhel můžeme nechat stejný. To vlastně bude pořád stejné. Teď se nám vytvořila ta pravá větev, tak chceme v podstatě se dostat jednak do prostřed, abychom byli znova na úrovni toho kmene, ale potřebujeme se dostat ještě do leva, takže abychom mohli vytvořit tu levou větev. Takže se potřebujeme posunout do leva o vlastně úhel krát 2. Tady vlastně potřebujeme, aby to vytvořilo to stejné, takže vlastně opíšu, co mám vlastně tady. Takže zase chci, aby to bylo jenom 80%. Uh-huh.
zase budeme mít o jednu hloubku méně. A úhel necháváme stejný. A pak se musíš vrátit a pak až se otočit a jít do té druhé dělky. No to je právě proto jsem dala angle krát dva, že jsem tady, vrátím se doprostřed a jdu tam. A ty jdeš dopředu a musíš se vrátit do zádu zpátky, tam kde se to rozděluje a pak se otočit a jít mám zase dopředu, ne? No ne. Ona jde dopředu, pak se otočí, pak zvládá tu funkci, která jde dopředu, pak se otočí zpátky a zvládá tu funkci z toho stejného místa, která jde dopředu. Má ta funkce nejdřív jde dopředu, pak se točí a jste z toho stejného místa. Točí jenom to angle, ne? No, jako je tam jen takhle nekonečně těch hlubičí, to není to. Jo, jasně, aha, dobrý. Tak to bude, jo, aha. Ok. je teda to srozumitelné, nebo ještě mám ty vysvětlit? Jo, mi přišlo, že to hezky vysvětlit, děkuju. Teď se vlastně potřebuji vrátit zpátky, že jo, abychom, protože jsem tady, tak se vrátím vlastně zase doprostřed, takže půjdu right i, nechci. Go. A teď potřebuju se vlastně dostat, potřebuji, aby mi ta želvička šla jakoby zpátky, abych se vlastně vrátila, když vykreslí ty větve, abych se vrátila zpátky a mohla jít zase, musím se vrátit zpátky, protože jinak vlastně by nám to tam šlo tak někde do nekonečna a nevytvořily by se hezky ty větve, takže jdu backward a jdu o stejnou velikost. Jo, a ona se tak jako furt bude chodit. To tam potom půjde pěkně vidět, když tak potom můžu snížit tu rychlost a tam to potom půjde hezky vidět. OK, to by actually mělo být ono. Já už to možná zavolám, protože já chci potom ještě ukázat jednu věc. Takže dáme 3. Dáme si třeba velikost 70. 5. A... Aha. Pardon. Já jsem to měla uložené v jiném dokumentu. Ono to ještě není to hotové, já se omlouvám. To je jedna. Uložila jsem si to. Já chci ještě něco ukázat, ale jako je... tady vlastně vidíme, že ta želvička, ona začíná v 0,0.
což je přímo jakoby uprostřed té obrazovky. A protože máme jako takhle natočený ten stromeček, což samozřejmě nechceme, tak mu chceme ještě dát, že vlastně se musí otočit left o 90 stupňů, abychom to viděli hezky jako narovnaně. A potom ještě jsem chtěla ukázat... Ještě tady si chci zmínit to. Já jsem to naložila, že? No, tak já jsem chtěla použít ten hack, tak už to. Ještě je důležité si upravit ten úhel, protože když půjdeme víc jak 60, tak vlastně půjdeme jakoby dolů. Takže abychom to měli pěkné, tak si tady tak je nejlepší tady dávat těch 30 stupňů. A ještě, aby se nám vytvořili, to je takový jako detail, ale aby se nám vytvořili takové ty zelené listy na konci těch posledních větví, tak si vytvoříme, budeme chtít mít zelené, takže to je green. Budeme teda chtít jako udělat takovou jako bambulku, která bude stejně jako velká, jako je vlastně poslední ta větev. A tady už se nám vykreslí krásný ten stromeček. Můžeme mu klidně dát více těch levů a vlastně čím více vlastně bude mít jako té hloubky, tím bude takový jako košatější, jo. Jo. Ne. Jo, teď to bude, když je docela dlouho, ale to teda pěkné. Samozřejmě jdou naprogramovat i mnohem hezčí fraktály, ale vlastně, proč vlastně jako, že jo, informatici mají hrozně rádi fraktály je, že vlastně stačí prostě pár řádků kódu a máme prostě takové hezké obrazce. Jo. Mám to nechat běžet, nebo? Baví vás to, jo? Víš, jako to dopadně. Jo, přesně. A nespoleduj. Tak tam dej třeba stop. Můžeme to nechat běžet dokonce. Sorry. Má jenom exponence. Yes! Teda, já bych se chci zeptat. No. Předtím si tam dala nějaký číslo, teďka jsem dala jiný číslo. A mě zajímá, který číslo ovlivňuje to, že se to... Jo, to je právě ta hloubka. Hloubka. Jo, to jsou tady toto. Jo, no a to jsem se chtěl právě zeptat, že předtím si kresla kolik jako hloubku? Pět. A teďka jich je... Deset. Jako počet je pět. Jo. Ok, díky, to jsem se to. Hele, to jsem se to.
No ale to je funkce, která to může udělat, tak to tam ztratí. Jo. A to je hezký. To by měl být nějaký jako loginský, já jsem věděl. Tady ještě vlastně ty i jsem měl jen... A tam by jako action měla být ta želvička. Ale ještě tady, já to teda zmiňuji, ať to není takový pain. Tak no, sedm. Aspoň to. Už je to hodně. To je účes těch kresných pátek. Makaš je bez toho, to mi vždycky pojí. Jo, ale to je ta škola. Paní Kadrna v škola. Je to možné, že jsi to... Je to možné. Control S. Je to možné. Já nevím, tak bych to. Pak tam si znovu klikat. Vidíte tam trojka. Jo, já jsem si říkal. Jaký Python by tohle dostalo? Záleží. Jo, třeba pošít třeba. Na dost nových systémů. Jo, je tam ta želva. A jde nějak upravit ta rychlost třeba. Jo, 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 jo. Co můžem? Jo, je rychlost. Kdy třeba hloubku 20. A pak to může být, co? Jenom čtyřikrát víc, to bude v pohodě. Já mám lekšiu přednášku. Možná bude, to co to jste uvrkil, to tam nakreslí nic. Ne, tam těch 7 nebo 10. Jo, jenom těch. Tak 7. To je ideál. To je 16 číslo, že jo? Díky tomu máme indigo barvu. Z nějakým úplně se říkali, že potřebuje 7 barev. Nice. Oh, yeah. Jde to nastavit, aby to šlo pospátku, aby ta želva jako jedla ty listy. Já jsem jde ty želvu a to je... Můžeš si to uložit jako animaci a pak to prostě zpátky. A to asi bude chodit pospátku. Tak můžeš žádný místo for the backwards. No, to bys už musel mít nakreslený ten strop. Jako, můžeš to asi udělat, ne? Jako můžeš udělat, aby nakreslený ten strop. A nedám nastavit jakoby turtle, můžeš... ale aby byl jakoby obráce, jakože reverse turtle. Čiže, že bych ho dělal zadkem napřed. Bylo bys to reverzovat. No, můžeš se říct nakreslený strop. A potom... Jo, může chodit pospátku, ale podle mě jako nebude žrát ty listy. Jo, to... Jo, ano, jako můžeš jí nechat žrát listy, takže tam za něj bude jako dávat bílý ty. Jaký budík. Jaký budík. Jsi nejen z toho Pythonu, prostě udělala želu, která žena list. Můžu se zeptat, ještě. Ještě za strobu. Když by tam dá hodně těch levů, tohle z toho, na co by se to aproximovalo? Jako, to by nešlo do kružnice, ne? To by šlo něco? Na spirálu. Spirálu, jo? Šlo. Jo. Že ten polomě, to je furt. Můžu tam dát jinou písničku na želvu? Oh, yes, do it. Yes! To už, to už je vítám. Už asi kdyby vždycky někdo večer, třeba dnešek. To vítám. Tak já. Už je taky. Já. Nějaký bude pro nám? Ne, to je všechno, co mám. Tak mám to brot. No 4 minuty asi ne, asi na to nechce. No to není, co se tak si nechce. Tak to můžeme udělat třeba jako randomizaci ještě. Třeba jsme měli opravdu náhodný fraktal. Randomizace? To je hodně. Je hodně, ještě to. Ne, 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 kolik mám na ten oběd? Hanzo, jdeš na oběd nebo jdeš k mamince? Na oběd, to je s váma. Jo. A kam? Je, je tady nějaká nudlárna, kterou jsem nikdy nebyl, možná bych chtěl zkusit, ale pokud chcete nějaký jistoty, tak asi tady dobrý kebab. A kde se jde restaurace? Já tam ten zážitek, když jsem tady byl posledně z celé stycí jídelny.
jako můžete jít do Vesty. Jo, Vesta, ale Vesta je hodně dobrá. Já si spíš to, dobrá, ale já nevím, jestli má otevřeno ještě Vesta, to už... Já se sebou mám chleba a hodně paštík, ale asi si tak... Jak děláš ty závorky? Já jsem mám asi tři ostatní pojistky. Algrube. Ne, jo, když tak, kdybyste někdo chtěli jakože si vyloženě udělat nákup, tak můžu nabídnout své auto jako nákupní tašku. Mám 4 volné místa a mám tam dokonce jakože igelitky, takže jako, kdybyste někdo chtěli. Jo. Takže nebudu, máš igelitky na půjčení. Jo. Honzo, podle toho, co jsi tak dívám, tak ve snadě zavřela před asi 13 minutou. No. A proč jsou tam docela dost nepříjemný, když tam přijdeš jakože potom po zavíračce, takže jako to asi vás nepokoušel. Oni jsou podle mě nepříjemný, když přijdeš před tou zavíračkou. Jo. Jako myslím, pět minut před. Mně se jednou stalo, že jsem si šel... Jsem byl v jednom podniku a že se objednáme pizzu. Byla tam právě jako reklama na to. A tam na internetu měl, že zavírají 10, ale na tomhle tak už je o půlnoci. Tak tam volám, říkám, dobrý den. Vy máte otevřeno do 10 nebo do půlnoci? A bylo právě nějak 21:57 nebo tak. Oni do 10 a... Aha, a můžu si objednat? Ne, jakože prostě jako... fakt ne, jo. Ani když se potom přijdu, ne. Já nemám. Prostě to rozbil. To je žela, co se rozhodne náhodně. A to bych chtěl, půjď tam osmi byto verze tý starý. To je plně přesnější. Počkej, mě napadla ještě trochu jiná. Lokální proměnu v té funkci. Jo. Když v tomhle případě by tam mohl klidně znít patamat, jako... Ne, už měl motorťák a měl to sádru. Tak jí tady to pouštěl do příchodu písničku. Nepomáhle ze schodu. Ono to tak nocí. Já teď budu pouštět já. Jdeme, jaká to? To se oběží. Jo, hoptím, že jo. Aha. Teď předtím. Jo. No, jest. Mám tuhle věc. To by spíš mělo být angle plus angle graph factor. Protože tam nad tím máš right angle. A ten musíš vrátit zpátky. Pak musíš dát left s tím faktorem. A ten vrátit pak zpátky. Můžu pustit písničku? Můžeš. Yes, vrátí se. Tady i přemýšlí. Žlova v sobě něco má. A to se dozvíš na Tiberově přednášce? To ne, kdyby někdo měla to, co by se dozvěděl na mém přednášce, tak by to bylo hezčí. Nic neznám teda, jo. To byl jaký byl ten mým, když se Pavoukovi dali drogy a ne, jako dělal Pavouk, tak ty pak Pavouk na tom, na kokainu.
Vy to naprogramá od tebe jako brokolice. Jo, taky nic. Ano. Jo, to je právě tež jako na to hodně obrázku vlastně. Že to by ta pravidelnost, že jo? Jo. Taky jako. Jo, ale to, je, to už teda není fakt, ale... Na to bych mohlo hodit tu kochovou bločku, že jo? Nebo, zkus tomu vypnout to zpoždění na tady tomu třeba 10 iterací. Tam nejrychlejší, když to máš na ten a, to a tam jde vypnout úplně ta animace, ne? No, dej tam Tracer 0. Dobrá. Když to spíš. Tracer? Jo. Jak to myslíš na to? Jo. Myslím, že to má parametr. Uložit. Jo, uloženo. Yes. No. Šašrovo to je větší hloubku. A větší hloubku. Jo. 20. Ale to náhodou vypadá fakt přirozeně, jak nějaký křík. Jo. A přitom stačilo tak málo. A dej tam ten speed na jedničku. Ne. Ne, to je pomalý. Tak na půlku. No, no, ne, aby to bylo jako fixá. Je to uložený? Zabij želvu, ulož želvu a pak pust želvu. Želva byla uložená. Jo, želva počítá. Jo, ona se to rendruje. Aj, aj, aj. Ona přemýšlí. Pak vyběhne na to je v pohodě, to je jenom 20. Moment, počkej, ona fakt jenom jako počítá. A, to už je možná tak 15. Jo, 15 by to mělo vyvládnout. No nic, tak jdeme na se tam s ním rozmyslí, jestli bude počítat nebo ne. Rozmyslí, teď se to vyrendruje a pak se to instantně zavře, takže no. Tak to zabije ten terminál. Jo. Super, ta fruce. Ono to nežere interakty. Aha. Jaký možnost. Když dáš to? Ježiš, ne, já jsem dělal s těmi kvůli. Takže dáme 15? Jo. Možná 12, ať to doběhne. 15 doběhne. 15 doběhne. Ono 32 by někdy doběhlo, ale jo. Jako jo, ale... V konečném čase. Yes. Bohužel jsme šmat taky ne, konečný čas. Možná i dneska, víš co? To bylo skoro hned, tohle. Já chodím. Takže podstatou chaosu je brokolice. To je jako... Teorie ze školky se potvrdily celkem. Prostě brokolice s... Ano, a střed... Ta žlova přemýšlí, co? No ale jako tohle asi domyslí. Oh, yes. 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 Ty bude brokolice. Ty bude brokolice. Ty bude. That's some nice as broccoli. To je hlovka 15 a náhodnou želu. Kdyby se, kdyby ty čáry byly zlý. Okay. Jo? A jde ještě kmen? Nebo, se, nebo to se asi nedá? Jo, to na začátku. To není, že jsem nespokojený, jenom jako přeneš. Jo, jo. A pak ten bohu nemá. No, to chvíli kratší. A potom ty barvy v tom asi... Yes, a tady vlastně to... Ta, tam ty barvy prostě zakomentovat. Nemyslíte v tomhletom, ale v PyChat mu jde, že dáš cetralo lomítko a na ten vybraný no, text na to zakomentuje. A nebo dáš hashtag před. No, to se ruší. Ale když funguje to i jako na multiline, jako věci. Když si chci prostě jenom zakomentovat nějaký loop. Jo, to taky funguje. Funguje, za tím účelem takticky existuje, jako aby se komentovala větší věci. Oh. Nebo odkomentovat větší věci. Nice. Oh. Oh. Oh, yes. Prostě brokolice, která chce jako funguje. No. Teď, když si koupíš tu brokolice a vyřízneš ten prostředek, můžeš to zbrušit. Přesně.
To je prostě ta podstata. Přesně, dostali jsme brokolice a singulary. Dáš tam nějaké menší na vykreslení? Kdybych nechala vykreslit, ten tam byl ten původní, co Andy naprogramovala. Ale třeba s tou jako 20, co jsem co jako nedělala. Stromaček dlouho. Teda asi tady na tom bude taky docela pomalý to randomizování, co? A dá tam jedničku do speedu. Chceš to vidět, jo? To bude pomalý. Jaký je tady rozdíl mezi speed a tracer? Můžeš speed 0, tak to je docela pomalý. Zbalení najednou, to jsem asi mohl. Tracer to rezuje jako instantně a pak až to vyrenzuje, ale speed jako to dělá pomalu, že jo? Jo. To není až tak pomalý, jak jsem si. No, ale jasně, ale to každý dělá. Mluvá rychlejší. Ty jdeš možný žalbu. A dost. Jsi k tému přednášku. Máš na to žalbu? Máš žalbu? Mám tady perfektní písničku pro stromy. Jsem král stromů. Když si že tu referenci pochopí, tak tři lidi. A jiný. To není obilu. To je profilovka věc. Jo. Mystický strom. Ano. To je červená pohromění. Ještě se mi to Jo, tak to je luxus, tak jo, já jsem za přednášku.